to točí? Řekni, až to budeš točit. Už to točím. To je, vole, studentská pračka, vy buzeranti. Takhle perou studenti, vole, v rozjebaných pračkách na kolejích, vole. Takhle točí jako koti rukama tím, vole. V Rakousku, na koleji. Bydlíme, vole. Akorát to přesně vidí takhle na ruku, vole, že můžeš ručkovat, vole, s tím. Vidíš? Naleješ tam teplou vodu, tady takhle sprchou, ne? Jdeš jak kokot. Nekecáš, máš tam fakt prádlo. Když to ukázal. Koukej, vole, prádlo tam je, vidíš? Ve čistionky. Aha. A jedem dál, vole. Máš to všechno pohromadě, jo? Nemusíš ponožku po ponožce. A jedeš. Vychytávka. Studentská, vole, rakouská. A když chceš ždímat, tak zrychlíš, vole. Takhle, vole, jako ždímeš, vole. Paráda, děkuji.